Zeptej se Filipa. Minutovky. Dva vědci ve Stanfordu udělali experiment, ve kterém odpověděli na otázku, která věta je více přesvědčivá. Buď to ta, která začíná na já cítím, že, anebo ta, která začíná na já si myslím, že. Sestavili dvě skupiny testovaných lidí. Jedné skupině ukázali větu já si myslím, že darování krve je největším přínosem pro společnost. A druhé skupině ukázali větu já cítím, že darování krve je největším přínosem pro společnost. Ty dvě věty se liší jenom tím, jak začínají. Lidé, kteří jsou více emotivní, tak lépe reagují na věty, které začínají já cítím. A lidé, kteří jsou více kognitivní, tak lépe reagují na věty, které začínají já si myslím, že. Zjistili, že ženy lépe reagují na tu větu, kde je slovíčko já cítím. Ale zase na druhou stranu více muži reagují a přijímají tu skutečnost, když začnu tou větou já si myslím, že. Takže když budete vytvářet své marketingové texty, tak použijte správná slova.